Kolem nás voda a vzduch, oheň, země a Bůh, je zřejmě žena. Svět, světlo a stín, tvůj hořící klín, v něm žízeň uhašená. Víckrát tě neuvidím, skok do vzduchoprázdna. Nic víc, jenom bude míň o jednoho blázna. V moři bělostných cích náš prvotní hřích, jak loďka převržená. Je jedno, co píš, tím spíš, s kým spíš, cena je stanovená. Víckrát tě neuvidím, skok do vzduchoprázdna. Nic víc, jenom bude míň o jednoho blázna. Ztracený břeh, království za příběh, co šel by vzít zpátky. Říká, kdo chce svý, on přijde, já to vím. Zvládne jedním mávnutím to, s čím tu zápasím. Jen když smůla blíž se zdáš, málem vítězí. Ptám se, jaký může tak být ten, co z dálky přichází. Ať je jak vítr, ať ví, co chce, přitom sám sobě se dovede smát. Je zvláštní a zvláštně, kam vítr, tam plášť, kam má sílu, té neodolám. Ať je jak vítr. Tady máš ode mě pro štěstí pěkný čtyřlístek, ať ti přinesi štěstí. Doma si ho vymaluješ na zeleno. A jsme kamarádi, jo? Platí. A chceš takový tisklátko i na ruku? Nechceš? Dobře. Ale tady už máš návštěvnici. Takže mi dovolte, vážení, abych vás přivítal ve větrném mlýnu v Rudici. A můžu vám říct velmi stručně historii mlýna. Vážení, ten mlýn je vystavený podle holandského stylu.
byl dostavěn roku 1865 a hned v tom roce se v něm začalo mlet. Na pohon větru se tady mlelo do roku 1929 a v ten 29. roce se tady přehnala ohromně velká bouře, ta zhodila ty hnací lopaty na zem, ty se rozbily a mlýn byl převedený na elektrický proud. Poslední majitelka umřela v roku 1960 a protože neměla děti a nebylo dědice, tak ten mlýn připadl obci. V současné době se o něho starají rudiští jeskyňáři, obecní úřad a památkový úřad Brno. Postavím vzducholoď, s ní obletíme celý svět. Aspoň jednou tam a zpět. Ty se ptáš, co ti dám víc, a myslíš vůni slunečnic, spíše než výlet na měsíc. Chceš bílé klapky klavírů, soukromý tryskáč z papíru, krepové růže ze střelnic. Mlčky se ptáš, co ti dám víc. Klesáme výš, stoupáme hloubš, jsme tlakovaníš a zároveň souš. Letíme nebezpečně, chcem, ať to trvá věčně. Když jsme si blíž, mačkáme spoušť. Už vím, co s tím, mám totiž plán, že tě vezmu ke hvězdám a na dlani dám celý svět. Pokaždé znovu naposled. Ty se ptáš, co ti dám víc, nechceš plátno, jen pár skic a radši širák než hotel. Katedrál, jen tanec ve dvou, žádný bál. Si má neznámá do rovnic a mlčky se ptáš, co ti dám víc. Klesáme výš, stoupáme hloubš, jsme tlakovaníš a zároveň souš. Letíme nebezpečně, chcem, ať to trvá věčně. Když jsme si blíž, mačkáme spoušť. Klesáme výš, stoupáme hloubš, to nevysvětlíš. Jsme moře i poušť, letíme nebezpečně, chcem, ať to trvá věčně. Kdo ví, kdo dřív, zmáčkneme spoušť. Už vím, co s tím, mám totiž plán,